Další parádní muzika ve vysílání Rádia Zelená, hora 12 minut po 11. Oliver Onion, Take It Easy Joe. No a co nás čeká v této hodince? Tak jako jednou za 14 dní v pondělí dorazil do studia Jarda. Jardo, pěkné dopoledne. Ahoj, zdravím všechny posluchače Rádia Zelená hora. Tento týden jsme hráli o jídelníček a tréninkový plán v hodnotě 4000 korun, který vám přímo na tělo sestaví online trenér, mistr České republiky fyzik Aleš Lamka. Jaká byla soutěžní otázka, Jardo? Tak soutěžní otázka byla, co Aleš zatíná ve videích. Kolik bylo správných odpovědí? Správných odpovědí bylo 120. Ano, a my musíme vylosovat jednoho, který právě tento jídelníček, tréninkový plán v hodnotě 4000 korun získá, dostane. Znamená to teda, že Aleš se mu bude věnovat, jakoby, jo? Přesně tak. Vědce prostě se s ním spojí, skontaktují se oba dva a on mu napíše kalorický nějaký ten jídelníček a podle toho, co on chce, jestli napracovali nebo zubnout a tak dále, no. To je hezký. Pak už bude záležet na tom, zda to dodržíte na ty čtyři. Přesně tak. Tak kdo je výhercem nebo výherkyní? Tak, jdeme na to. Velká výhercem se stává Lukáš Vaníček. Lukášovi Vaníčkovi gratulujeme, hned Lukáš Vaníček toto cinklo, ale každopádně s námi už příští týden můžete soutěžit se společností Herbona. Rozhovor dneska po 9. hodině proběhl, repríze ve středu po 12. a v pátek po 15. Tak buďte připraveni, pokud chcete získat nějaké bylinky, říkám to dobře, bude tam pokaz nějaké bylinky, ano, koření, takže se máte určitě na co těšit. Jardovi děkujeme, vracíme se k muzice, realita. Tohle jsem já.